Nazdárek, je tu další Cool Feed, dneska opět fotíme Playboy a to v místě, kde se prodávají luxusní britský ručně vyráběný auta. Prostě fajnšmekrovina ze vším všudy, tak si to užijte. Holky a mašiny, to šlo vždycky ruku v ruce. Naše playmate Saša bude mít dneska fakt úžasnou příležitost pomazlit se s legendárníma britskýma sportákama. Navíc, když už jsme u těch aut, tak nám tahle playmate udělá hned na začátek jasno v tom, že nejsou úplně všechny holky stejný. Co se ti třeba líbí víc, hezký luxusní auto nebo pěkný barák, kdyby se měla vybrat? Asi pěkný barák. Jo? Mm. Auta ti nic moc neříkají teda tím pádem. Jakože povím, že je pěkné auto, ale že by som nějako... Tak ne. Takže vidíte to, chlapi. Spousta z nás má v hlavě zabudovaný software, který jako říká, že je potřeba mít pěkný auto, aby to jako vypadalo, aby jsme balili. Ale tenhle mýtus je podle mě už dávno zbořený, protože teď evidentně vrčí pěkný dům. Takže jdeme do montérek a hurá na fasádu. A když už jsme u té fasády, tak právě její úpravou začíná úplně každý focení do Playboye. No, kochejte se a já vám do toho chvilku nebudu žvanit. Playboy mi řekl, že se zakládá na sofistikovanosti a že to není pouze a jen o té nahotě. Když takhle koukám na Sašu, tak si říkám, že to je jak reklama na sportovní postavu, který dominuje vymakaný zadek, jako mají mistrně v plážovém volejbalu. Jaký je tedy Saši tajemství? Tak makať na sebe po fitku. Takže dřepuješ hodně? No, jakože veľa cvíkov, ale tak po fitku většinou, nevím, 5 rokov. 5 rokov, dřepovat. Tak to je, dámy, vaše daň, chcete-li mít zadek jako tady Saša. Ptal jsem se jí, co třeba říká na plastickou chirurgii, kterou se ta krása dneska jaksi urychluje. Máš udělaný prsa? Ne, to jsou moje. Na blbou otázku blbá odpověď. Jinak plánuje Saša ještě nějakou další plastizaci své osoby? Ne. Obličej, rty. No, ještě nos, rozmýšlím nad nosem. Proč přemýšlíš, co tě nelíbí na tým nose? Pokoj na profilu. A jako co bys chtěla bys ho mít jako víc, jo? Špičku. Trošku. Zvednout špičku. No. To jsou starosti, to jo. A starosti má i Jan, produkt manažer Playboye. Svěřil se mi, že Playboy aktuálně někoho schání na focení. Prej chybí jistá specifická skupina žen. Milky. Jo. Aha. Ty jedou hodně, jo, teďko. Ty jedou hodně v zahraničí a chtěli bychom taky na tuzemském trhu více dát prostoru těm milfkám. Milfky. Poznámka pod čarou, tento termín pochází z americké komedie American Pie a znamená Mother I'd Like to Find. Jestli jste Mother I'd Like to Find a pěkně vypadáte, Jan má pro vás práci. Teď už je to kompletní. Kariérní nabídka je ohlášena a nakonec malá rada od Playboye. Nikdy nekupujte zajíce v pytli. Mějte se a zase příště v dalším Cool Feedu. Ahoj.